je-li láska z hudby, hrajte dál. Pán je blázen do ní, já hloupá navíc, převlečená husa do něj a ona omylem do mě. Čím mu mám postit? Co mu mám dát? Dar u něj zmůže víc než pouhé prozby. Chytila se křepelička. Kde to vlastně jsem? Buď jsem se zbláznil? Nebo je to sen? Vidět tohle na divadle, řeknu, že je to bát, charám pan.